Analýza olympiády. V prvním díle jsme probrali všechny známé skandály letošních olympijských her v Paříži. Vzali jsme jen tu nejviditelnější vrstvu celé akce a dnes se vydáme zas o něco hlouběji. Ve druhém a třetím díle našeho seriálu se dozvíme něco o historickém pozadí samotných olympijských her. Látka je obsažná a vynechávání souvislostí by způsobilo povrchní a tím i úplně zkreslený pohled. Budeme tudíž muset projít zdánlivě nesouvisející náboženská prolínání, která však jsou naprosto nezbytnou součástí celkového obrazu. To vše nám pomůže pochopit, proč se tato událost vůbec pořádala a co všechno vlastně reprezentovala, co bylo jejími charakteristickými znaky již ve starověku a čím se propisuje její vliv do dnešní reality. Také se dozvíme, proč byly hry kdysi zrušeny. V neposlední řadě pochopíme, že přísloví chléb a hry vypovídá v každé době o cíleném zaměstnávání lidí zábavou, která však může obsahovat nečekaně účinné prvky pro žádané nasměrování našeho myšlení a celé společnosti ve zdánlivě nesouvisejících oblastech. Když pak zvedáme obočí v údivu, co se to s naším světem děje, druhá, manipulující strana předstírá nevinnost se slovy. Ale vždyť jste u toho byli a schvalovali jste to. Bohužel žádná výmluva, že jsme o tom nevěděli, nepomůže. Ve skutečnosti jsme se jen nezajímali a konzumovali cokoliv s představou, že někdo přece ví, co dělá. A skutečně, ono to tak je. Ovšem stěží by se obyčejnému člověku bez společenského vlivu zamlouvalo, co vlastně ten, kdo ví a řídí, dělá doopravdy. Zkusme tedy nadzdvihnout pokličku pomyslného historického hrnce a podívejme se, co se tam uvařilo. Část druhá. Tajemství starověku odhaleno. Počátky. Antické olympijské hry byly nejvýznamnější, největší a nejstarší ze všech her starověkého Řecka. Soutěží se účastnili pouze muži. Ženy měly své hry zvané Héraja, pojmenované podle bohyně Héry. Zpočátku se nesměli olympijských her účastnit otroci, ale ani cizinci. V obecenstvu však mohl hrám přihlížet kdokoliv, kromě řeckých provdaných žen. První olympijské hry, o nichž se dochovaly zprávy, se uskutečnily roku 776 před naším letopočtem ve městě Olympia na západě Peloponéského poloostrova. Bylo to 8. července v neděli a tímto dnem začínal i řecký kalendář. V legendách a bájích však existovaly i hry, jež se v Olympii konaly mnohem dříve. Rozkvět olympijských her nastal v 5. století před naším letopočtem. Byly ovšem slaveny i další panhelénské hry, istmické, nemejské a pítejské. Olympijské hry upevňovaly národní jednotu Řeků, kteří byli složeni z mnoha kmenů. Událost tedy nebyla jen sportovní akcí a politickým nástrojem, ale zároveň i náboženským svátkem. V Olympii se uctíval především bůh Zeus a také jeho manželka Héra. Právě před ruinami Héřina chrámu v Olympii se v současnosti skutečně zahajuje olympiáda ceremoniálním zapálením olympijského ohně. Dvojsmyslný obsah modlitby, pronášené během tohoto obřadu,
si rozebereme ve 4. díle. Hora Olymp a město Olympie. Olympský panteon, sídlící samozřejmě na Olympu, tvořilo 12 olympských bohů, kteří byli zároveň 12 nejvýznamnějšími bohy v řecké mytologii. Nejvyšší z nich je právě Zeus, který zbavil svého otce Krona vlády nad světem. Podobné názvy mohou být matoucí, ale hora Olymp se nachází přibližně 500 kilometrů od města Olympie, tedy na jiném místě, než kde byly olympijské hry konány. Ty se pořádaly vždy v červenci, jak jsme řekli, nebo v srpnu, vyloženě k poctě boha Dia. Připomínáme, že bůh Zeus se v moderní řečtině jmenuje Dias, jen pro pořádek. Od prvního konání v roce 776 až do roku 550 před naším letopočtem se hry konaly přímo v jeho svatyni. Zeus byl totiž jako vládce oblohy a všeho míra nejprve uctíván pod širým nebem, pak mu však byl slavným architektem Libonen postaven opodál zastřešený chrám. Sochař Feidás vytvořil pro tuto stavbu ze zlata a slonoviny 13metrovou sochu tohoto boha, jež seděla na trůnu uprostřed chrámu a stala se jedním ze 7 divů antického světa. Posvátný Diův olivovník, ze kterého byly řezány vítězné věnce, zároveň určoval cílovou čáru všech závodů. Festival rozmanitosti. V polovině 4. století před naším letopočtem byl olympijský stadion přestavěn do prostornějšího a modernějšího areálu. Návštěvnost diváků tím vzrostla zhruba o 50%. Stadion byl propozičně pozměněn a tak už všechny závody a události nekončily přímo u Diova oltáře. Avšak z náboženské síly to vůbec nic neubralo. Místo se stalo jen rozmanitější v uctívání. Řekové byli až agresivně politeističtí, takže Olympie sice byla útočištěm boha Dia a Héry, ale rozhodně nebyly jedinými božstvy uctívanými na tomto místě. Na stadionu bylo přes 70 různých oltářů, u nichž bylo možno obětovat prakticky komukoli. To se týkalo především návštěvníků. Každý zde mohl naleznout svého oblíbeného boha. Polovina olympijského programu byla věnována náboženským rituálům, procesím, zpěvu hymnů, pálení kadidla, ale i krvavému obětování zvířat nebo podivným zaříkáváním exoticky oděných kněží. Podle neúplně přesných záznamů se odhaduje, že první hry mohly trvat pouze 1 den a až s přibývajícími disciplínami se postupně prodlužovaly na konečných 5 dní. Uprostřed 3. dne pořadatelé obětovali 100 volů pro boha Dia. Tato neskutečně obrovská oběť tvořila ústřední část her a bývala vždy časována k úplňku. Okrajově se ke hrám přidružovaly události typu filozofických přednášek, čtení poezie či pestrá přehlídka věštců, šarlatánů i bláznů, kteří nabízeli své různorodé služby. Co patřilo k nočnímu životu těchto her, nebo jaké byly hygienické podmínky, si probereme až za chvilku. Sláva vítězům. Hlavním lákadlem her pochopitelně byly sportovní disciplíny. Mezi ně patřily pětiboj, hod diskem, skok do dálky se závažím, hod oštěpem, zápas, box, takzvaný všeboj a běh. Závodníci se do Olympie sjížděli již měsíc před počátkem her kvůli intenzivní přípravě spojené s různými dietami. Samotné hry byly zahajovány i tehdy průvodem závodníků, avšak samozřejmou součástí ceremoniálu
byla také slavnostní přísaha Diovy z Olympu. Závody probíhaly pod dozorem Helanodiků, dnes bychom řekli rozhodčích. Roku 396 před naším letopočtem byla zavedena dokonce soutěž trubačů a hlasatelů. V soutěži trubačů se hodnotila síla zvuku nástroje a vytrvalost trubače. Účastnili se i umělci. Sochaři, básníci, malíři a další řemeslníci přicházeli na hry, aby předvedli svá díla v umělecké soutěži. Na vítěze olympijských her se skládaly ódy, takzvané epiníkie, a soudce vítězům ovinoval čelo červenou páskou z vlny. Až v poslední den her vítězové shromáždění pod Diovým chrámem dostávali olivové koruny. Porotci se také již tehdy obávali, že sportovci budou používat lektvary zvyšující jejich výkon. Mnohem populárnější však bylo uvalování kleteb mezi protivníky. Existují příběhy o sportovcích, kteří záhadně odbočili z kurzu nebo nebyli schopni vůbec začít a dostat se ze startovacích bloků. Součástí účasti na hrách tedy byla i slavnostní přísaha, kdy se atleti zavazovali Diovi, že budou dodržovat pravidla a nebudou používat žádných nečestných prostředků, aby dosáhli vítězství. A šlo o hodně. Vítězství na olympijských hrách bylo vysoce ceněno, vlastně obdobně jako vítězství vojevůdce ve válce. Ve svých městech byli vítězové velkolepě vítáni. Nejprve takový hrdina zamířil do chrámu, kde vzdal děkovnou oběť bohům a věnoval jim svůj olivový věnec. Pak vláda a rada města uspořádala na jeho počest slavnostní hostinu v Pritáneju, čili sídle vlády konkrétní oblasti či města, kde měl od té doby stravování zdarma. Vítěz býval mnohdy i osvobozen od části daní, ale klidně i od všech. Odměnou získával keramické vázy naplněné jemným olejem. Měl také právo nechat si postavit v posvátném háji v Olympii sochu. Bohatí sportovci si ji platili sami, chudým pak sochu zaplatilo město. Od 3. století před naším letopočtem soutěžili na hrách i závodníci neřeckého původu, a to cizinci z Egypta, Malé Asie a Sýrie, a od století 4. se stále častěji objevují sportovci profesionální, takzvaní atlétes, což byli příslušníci nižších vrstev vycvičeni v jedné konkrétní disciplíně. Tím se však začínají množit i případy korupce. Celý film Tajemství starověku odhalená z cyklu Analýza olympiády najdete na našem kanále Klidovna. Odkaz je v popisku videa.